Líbil, že se podíváme na 7 chyb finančních poradců, které je stojí 100 000 ročně. A jsou to chyby, které jsem identifikoval na základě toho, jak vzdělávám a připravuju poradce na certifikace IFA a tak, jak se potkávám a bavím s těma poradcema nejenom, co mají dneska už zkoušku za sebou, ale také se připravují na nějaké další certifikace nebo kolegové z asociace finančních poradců. Tak první základní jakoby chyba a takový problém, tak je to, že nevlastní klientský kmen. A k tomuto tématu se ještě dostanu, ale je to vlastně jedna úplně možná nejklíčovější věc. A další věc, že neposkytují poradenství i v rámci státního zabezpečení, to znamená státních důchodů a nevychází z těch relevantních dat. A další chyba je, že neradí podle finančního plánu a tím pádem neukazují tomu klientovi vlastně jeho 100% možnosti, 100% řešení, což je zase to, že si dneska ukážeme, jak na to a jak tohle vlastně jako začít poskytovat. Jo. A často nemají systém na poskytování toho poradenství, proto spíš prodávají vlastně jakoby produkty, což není dobré ani pro toho klienta, ale není to dobré ani pro ty poradce, protože nevyužívají ten potenciál klientský, který před nimi leží. Neposkytují placené investiční poradenství, neposkytují také servisní poradenství a neposkytují poradenství ohledně dědictví a krizových situací. Což jsme zjistili, že pro ty klienty je jako velmi zajímavé, velmi atraktivní a je to jedno z témat, proč třeba jsou ochotní také vstupovat do servisního poradenství. A k čemu to celé vlastně vede? No, vede to k tomu, že když se bavím s těmi kolegy, tak nemají dostatek klientů a často ti klienti nejsou loajální. Je to prostě o tom, že ten poradce jim prodá nějaký produkt, ale když přijde někdo jiný, tak jim stejný produkt možná o něco levněji prodá někdo jiný. Pokud už se bavím s poradcema, kteří mají jako velké kmeny, mají jako kmeny, které jsou 200, 300, 400 klientů, tak mají pak problém se o ně pravidelně starat a pečovat, tak aby to pro ně bylo efektivní, aby z toho byli zaplaceni. A tím pádem samozřejmě zvedá se tady riziko odchodu toho klienta ke konkurenci. Často vlastně to vede k tomu, že ten poradce musí každý měsíc stává vlastně jako s nulou téměř a musí dělat nový a nový biznis, nové a nové akvizice, aby se vlastně uživil. A co je pro mě vlastně asi největší jako takový problém je, že bavím se jako s různýma poradcema a mají ty kmeny opravdu velké, mají 300, 400, 500, 600 klientů, o které se nějak starají. A když se pak právě dotkneme tématu pečovatelských odměn z toho klientského kmene, tak mi u takových kmenů ti poradci říkají, že berou 10, 15, 20 tisíc korun měsíčně na pečovatelských odměnách a tam já vím, že to je jako málo a že absolutně nevyužívají potenciál toho kmene a je to v zásadě jako velká škoda jak pro ty klienty, tak ale pro ty konkrétní poradce. A víte co, já jsem si ale pak uvědomil, že já jsem byl na tom úplně stejně. Jo. Já jsem nastoupil do financí v roce 2007. Začínal jsem v AVD, posledně se z AVD stala dneska společnost Swiss Life Select. A já jsem si po 8 letech, a trvalo mi to teda 8 let, takže bylo to dlouho, ale po 8 letech jsem si uvědomil tady v té firmě, že potřebují vlastně k podnikání v téhle oblasti 3 klíčové věci. A první věc byla 100% vlastnictví klientského kmene. Prostě když nebudujete na svém, tak je to problém a ještě se o tom budu bavit. Druhá věc, kterou jsem si uvědomil, že pokud nechci být jako prodejce jenom produktů, ale chci těm klientům radit, tak se potřebují v téhle oblasti vzdělávat. A to vlastně v té původní firmě jsme se také vzdělávali, ale bylo to spíš o prodeji a ne o tom poradenství. No a poslední věc, kterou jsem jako identifikoval, že jako hodně potřebuji mít systém, mít zmáklý a propracovaný systém na to, abych vlastně mohl poskytovat nadstandardní služby.